Předpověď Edgara Cayse ohledně koní byla po mnoho let opomenuta. Jednotlivci si to poznamenali, dokumentovali, archivovali a pak nechali vypadnout z paměti. Připadalo mu to příliš nejasné, příliš vzdálené, možná dokonce nepodstatné ve srovnání s jeho ostatními vizemi seismické aktivity, posuny zemských pólů a probuzení lidského vědomí. Přesto se v naší současné době odehrává něco pozoruhodného. V posledních letech, zejména od roku 2020, začala nabírat na síle jemná transformace. Koně, ty nádherné bytosti, které náš moderní svět většinou odkládá stranou, často je vnímá jen jako zábavu nebo drahé vzpomínky na dávné časy, nyní nacházejí cestu zpět do srdce lidské interakce. A nemluvím jen o náhodném návratu. Místo toho mluvím o celosvětovém proudu, transformaci zasahující kontinenty, kultury a všechny oblasti života. Terapeuti nyní dokumentují skutečně pozoruhodné výsledky své práce s koňmi a výzkumníci odhalují vrozené schopnosti, které začínají přetvářet naše celkové chápání zvířecího vědomí. Jedinci, kteří jsou v ježdění zcela noví, se přibližují k jezdecké zařízení, nikoli aby získali jezdecké dovednosti, ale aby zahojili hluboké emocionální rány, které po léta běžných terapeutických metod nedokázali řešit. Když se zamýšlíš nad výroky, které Cayce pronesl během svého hlubokého transu, začíná se objevovat poněkud znepokojivá jasnost. Předpověděl dobu, kdy lidstvo bude muset znovu navázat kontakt s koňmi, aby si připomnělo jejich pravou podstatu, a vysvětlil, že tito tvorové mají energetickou podstatu, vibrace, které vybledly z paměti, jak se naše preference přesunula k mechanickým vynálezům místo živých bytostí. A před významnou globální proměnou nás koně provedly na cestě domů, ne k geografickému místu, ale k vyšší úrovni vědomí. V tomto období, na počátku 20. století, tato prohlášení rezonovala jako okouzlující, ale nakonec neproveditelná duchovní poezie. Svět rychle vstupoval do éry pokročilé industrializace. Oři postupně ustupovali automobilům, zemědělským strojům a železniční dopravě. Představa, že bychom jednou mohli potřebovat návrat k těmto zvířatům, se zdála jako nepředstavitelný krok zpět. Cayce však nikdy nezmínil pojem regrese. Jeho rozhovory se spíše točily kolem hledání znovu nalezení spojení. V současnosti, v roce 2025, kdy lidstvo zažívá bezprecedentní odcizení od ostatních bytostí, od přírody a dokonce i od vlastní podstaty, se koně znovu objevují. Jejich role už není jen jako prostředek nebo nástrojů, ale jako mentoři, jako odrazy, jako cesty k aspektům lidské existence, ke kterým technologický pokrok neměl přístup. Zamysleli jste se někdy nad tím, proč se právě v tuto chvíli iniciativy terapie s koňmi rozšířily po celém světě? Proč bojoví veteráni zápasící s hlubokým PTSD nacházejí útěchu ve společnosti koní, i když se konvenční medicína ukázala jako neúčinná? Proč děti na autistickém spektru, které mají potíže navazovat pouto s lidmi, odhalují své nejvnitřnější já, když jsou tyto bytosti na blízku? Tento výsledek není pouhá náhoda. Místo toho představuje naplnění předpovědi. Co je na tom obzvlášť pozoruhodné, je fakt, že většina jednotlivců zapojených do této práce, terapeuti, majitelé farem a výzkumníci provádějící výzkumy, si neuvědomuje, že jejich úsilí přispívá k události předpovězené před více než 100 lety. Lidé instinktivně cítí změnu, pocit, že koně mají něco zásadního pro náš současný stav. Tento vývoj předvídal Cayce. Představoval si lidskou rasu hluboce zapletenou do vlastních vynálezů, zahlcenou svým uměle vytvořeným pocitem mistrovství a proto potřebující pomoc, aby si připomněla podstatu skutečné existence. Také chápal, že koně,
tvorové, kteří si udržují spojení s planetou, s bezprostředním přítomností a s vrozeným rytmem života, budou ideálními mentory pro tuto cestu zpět. Nicméně v této vizi je aspekt, který může způsobovat jemné nepohodlí. Casey dále zdůraznil, že toto znovuspojení s koňmi přesahuje pouhou symboliku. Místo toho by se projevila skutečně, hmatatelně a vibrujícím způsobem. Předvídal zásadní změnu v našem jednání s těmito nádhernými tvory. Věřil, že nově vznikající vědecké poznatky potvrdí schopnosti, které v nich vždy existovaly, ale dříve byly přehlíženy kvůli jejich neslučitelnosti s naším převládajícím materialistickým pohledem. A přesně to se právě teď odehrává. Moderní vědecké bádání odhaluje, že koně mají schopnost vnímat lidské emoce na vzdálenosti několika metrů, že jejich elektromagnetické pole je 5krát širší než to naše, že sladí srdeční tep s jedinci v těsné blízkosti a že fungují jako živí emoční regulátory, schopní vést chaotický lidský nervový systém zpět do rovnováhy. Zdá se, že vědecké porozumění nyní konečně dohání poznatky, které Casey dlouho držel. A pokud se rozhodneme věnovat pozornost pozorně, toto obnovené spojení nám nabízí příležitost nejen k osobnímu uzdravení, ale také k připomenutí hluboké pravdy o naší roli na této planetě a v této klíčové epoše lidské existence. Nyní se pojďme přímo obrátit k podstatě věci. Co přesně Edgar Casey sdělil? Během různých psychických sezení, která vedl v letech 1920 až 1944, Casey nabízel četné narážky na koně, které se tehdy zdály být poněkud nesourodé a nesouvisející. Nikdy nevěnoval plnou konzultaci výhradně tomuto konkrétnímu tématu. Tyto odkazy vznikly organicky v širších diskusích o léčení, vývoji vědomí a blížících se globálních proměnách. Přesto se však tyto části srovnávají, rozvíjí se výrazný vzorec. V čtení z roku 1934 Casey odhalil budoucnost, kde se lidstvo musí znovu spojit s koněm, aby našlo jeho duši. Viděl koně jako strážce dávné frekvence, bytosti udržující spojení se zemí, které lidstvo ztratilo volbou cesty stroje. Další sezení bylo objasněno před velkou planetární přeměnou. Nejasně pozdní 20. až začátek 21. století se posvátné pouto člověka a koně znovu probudí. Toto znovu probuzení by nebylo ani nostalgické, ani romantické, ale nezbytné pro duchovní přežití. Casey předpověděl, že lidé budou hledat koně ne kvůli ježdění, ale kvůli učení. Ukázalo se, že tato nádherná stvoření budou lidstvo učit něčemu dávno zapomenutému. Jak skutečně obývat přítomný okamžik, jak vnímat a cítit bez zásahu myšlenek a jak existovat v harmonii s každým rozvíjejícím se okamžikem, místo aby mu neustále odporovali. Pak přišla část, která by se v 30. letech zdála naprosto nesmyslná. Casey uvedl, že budoucí vědecký výzkum nepopiratelně prokáže koně jako nositele vrozených léčivých schopností, čímž by potvrdil jejich schopnost vnímat a měnit lidskou emocionální energii a zároveň působit jako přirození regulátory složitého lidského nervového systému. Tyto přesné výrazy byly zaznamenány během jedné z jeho přepisovaných sezení. Představte si, že byste se s takovou myšlenkou setkali v roce 1934. V té době byli koně převážně vnímáni buď jako pracovní zvířata, nebo partneři v rekreaci. Náznak, že mají jakoukoliv terapeutickou sílu nebo jedinečnou energetickou kapacitu, by zněl naprosto absurdně pro každého rozumného člověka. Dokonce i ti, kteří souhlasili s ostatními Caseyho tvrzeními, byli těmito konkrétními tvrzeními zmatení. Pečlivě zaznamenávali jeho slova, ale jejich hlubší význam jim zcela unikal. Člověk by se mohl ptát, proč právě koně? Proč ne psi, kteří s námi žili tak intimně, nebo jiné tvory, které jsme domestikovali? Casey vysvětlil svým jedinečně symbolickým způsobem, že koně si zachovávají otisk svobody,
Jejich duch nikdy není skutečně zkrocen, i když jejich těla podléhají lidskému vlivu. Toto vnitřní napětí mezi jejich divokou podstatou a partnerstvím s lidstvem z nich činilo ideální spojky, bytosti schopné překonávat hranici mezi přírodním a lidským světem, aniž by kompromitovali svou základní podstatu. Představil také hlubší proroctví. Uvedl, že když lidstvo balancuje na hraně rozkladu, ne nutně fyzického zhroucení, ale duchovního a emocionálního, koně se znovu objeví jako světla v obrovské prázdnotě. Jemně povedou ty, kteří se zatoulají, zpět ke svému jádru. Osvětlí správnou cestu, až všechny ostatní značky vyblednou. Zamyslete se nad naším dnešním světem. Žijeme v epoše, definované všudy přítomnými obavami, rozšířenou melancholií, rostoucím digitálním odloučením a hluboce zakořeněnou ztrátou významu. Lidé jsou zmatenější než kdy dřív, procházejí životy, které často působí prázdně, navzdory všem materiálním pohodlím a úspěchům, které mají. Zavedené základy podpory, naše náboženství, komunity a rodiny jsou nyní roztříštěné. Jednotlivci hledají odpovědi prostřednictvím terapie, různých léků, duchovních učitelů a digitálních algoritmů. Přesto se uprostřed všech těchto aktivit koně objevují jako nečekaný lék. Centra terapie s pomocí koní mají čekací listiny natažené na měsíce. Duchovní retreaty s koňmi jsou plně obsazeny během několika hodin. Dokumenty zkoumající pouto mezi lidmi a koňmi se rychle šíří na sociálních sítích. I lidé, kteří dříve neprojevovali zájem o zvířata, najednou pocítí nepopiratelnou touhu být těmto tvorům blízko. Casey sledoval tyto vývoje. Předvídal budoucnost, kdy lidstvo dosáhne fáze, kdy ani nepochopí, co jsme ztratili, a bude cítit jen hluboký pocit neúplnosti. A chápal, že koně, aniž by vydali jediný zvuk, bez rady nebo složitých teorií, prostě zůstanou přítomni, vnímají a odrážejí nám to, na co jsme zapomněli, pravou podstatu bytí celistvostí. Ale byl tam hlubší vhled. Casey také uvedl, že toto obnovené spojení s koňmi bude znamenat pouze počáteční krok, bránu k něčemu mnohem rozsáhlejšímu. Obnovení harmonického pouta lidstva s celou přírodou. Chápání, že koně budou sloužit jako počáteční průvodci, nikoli jako jediní instruktoři. Jakmile byla jejich moudrost vstřebána, lekce vědomé přítomnosti, upřímných pocitů a hlubokého spojení, byli jsme připraveni si připomenout naše právoplatné místo na této zemi. Ne jako dobyvatelé nebo vetřelci, ale jako vědomí přispěvatelé v tapisérii existence mnohem velkolepější než naše skromné individuální životy. Takové uvědomění samozřejmě představuje pro lidské ego obrovskou výzvu, že? Právě proto byla starověká předvídavost tak dlouho opomíjena. Přiznat nutnost učit se od koní znamená vzdát se něčeho skutečně základního. Znamená to uznat, že náš pokročilý technologický intelekt nezahrnuje veškerou moudrost. Vyžaduje hlubokou pokoru. V této chvíli však luxus volby zmizel. Svět, který jsme si vybudovali, nyní přispívá k naší nemoci. A koně se svou trvalou trpělivostí jsou připraveni nám ukázat alternativní cestu. Abychom plně pochopili hluboký význam Caseyho postřehů o koních, je nutné vydat se do dávné minulosti. Koně zaujímají v duchovní linii lidstva výrazné postavení. Téměř ve všech mystických a náboženských tradicích po celém světě jsou uctívány s téměř posvátným významem. Tato hluboká úcta není náhoda. Nejprve zvažme starověké Kelty. Pro ně byl kůň bytostí, spojenou s bohyní Aonou, která bdělila hranice oddělující světy a jemně vedla duše na jejich cestě ze života do onostranství. Bílí oři byli zvláště považováni za očarované bytosti, které měly zrak prorazit neviditelnou bariéru oddělující materiál od éterického. Keltští bojovníci byli přesvědčeni, že jejich jezdci dokážou zachytit neviditelná nebezpečí,
a chránit je před silami nepostřehnutelnými pro lidské vidění. Když se vrátíme k řecké mytologii, koně byly mocnými tažnými zvířaty táhnoucími božské vozy. Byl to Poseidon, kdo přivedl na svět úplně prvního koně. Pegas, nádherný okřídlený hřebec, stělesňoval vrozenou schopnost ducha povznést se nad všechna světská omezení. Když se staří Řekové snažili zobrazit božskou moc, neomezenou svobodu nebo přechod mezi různými rovinami existence, vždy se obraceli k obrazu koně. Na asijských stepích považovali šamani z kultury jako Mongolové, Kazachové a Sibiřané koně za skutečné duchovní partnery. Jejich spojení přesahovalo pouhou fyzickou přepravu. Věřilo se, že koně vezou šamany na posvátné cesty, působící jako duševní vozidla navigující mezi světy. Šaman bez koně byl přirovnáván k ptákovi bez křídel. V hinduismu je kůň spojen se sakrální čakrou, což je hlavní energetický uzel kreativity, emocí a životní síly. Ashvamedha, rituál obětování koní, byl nejdůležitějším hinduistickým obřadem pro rozšiřování moci a vědomí. Symbolizoval neskrotné ego, které, jakmile bylo ovládáno a přesně vedeno, se proměnilo v nádobu pro osvícení. V tibetském buddhismu stojí větrný kůň jako hluboce silný symbol. Stělesňuje schopnost mysli pohybovat energií, předávat záměry a modlitby napříč duchovními oblastmi. Modlitební vlajky se nazývají větrní koně, protože přenášejí požehnání, podobně jako divocí koně, kteří volně pobíhají na větru. Všiml jsi z opakujícího se tématu. Napříč nesčetnými tradicemi, oddělenými rozlehlými oceány a dlouhými časovými úseky, majestátní kůň stělesňuje konzistentní pravdu. Představuje pohyb mezi různými světy, hluboké spojení spojující fyzickou zemi s duchovní podstatou. Slouží jako přirozený most, který vás vede z jednoho stavu do druhého, z lidské zkušenosti k božskému, od pocitu omezení k nalezení svobody. Přesto existuje rozměr ještě hlubší než tento. Koně také zosobňují část naší bytosti, která nikdy nebyla zcela zkrocena. Ten neskrotný, primitivní instinkt, který vnímá a reaguje dříve, než vstoupí analytické myšlení. Je to aspekt, který chápe pravdu nelogickým uvažováním, ale moudrostí samotného těla. Právě proto tolik starověkých moudrostí mluví o tom, že vnitřní koně je třeba podrobit jemnému vedení. Cílem není potlačit nebo zničit, ale spíše sladit jeho vnitřní sílu s vědomou, vedoucí rukou. To je tedy hluboká duchovní lekce koně, integrace. Nejde o to rozbít svou vrozenou zvířecí povahu, ale naopak ji povznášet. Nejde o popírání svých primitivních instinktů, ale o jejich zdokonalování. Nejde o to volit mezi divokostí a vědomím, ale spojit obojí v harmonickém, vyváženém proudu. A vezměte v úvahu naši současnou dobu. Často žijeme zcela odtrženi od samotné moudrosti vlastního těla. Často věnujeme nespočet hodin digitálním obrazovkám, přehlížíme jemné signály z našeho těla, dusíme své přirozené pocity a převážně existujeme ve svých myšlenkách. Do určité míry jsme se odklonili od té vrozené, neskrotné podstaty v nás, té části, která nás ukotvuje v přímé realitě bytí. Koně se však tohoto hlubokého spojení nikdy nevzdali. Neustále přebývají v samotném stavu bytí, který vědomě hledáme prostřednictvím praktik jako meditace, jóga a různé terapeutické přístupy. Jejich existence je čistá, nefalšovaná přítomnost. Když sdílíte okamžik s koněm, jeho vědomí není zaměstnáno vzpomínkami na včerejšek nebo starostmi o zítřek. Místo toho je plně ponořen do vnímání, reakce a prožívání úplného bohatství přítomného okamžiku. A v tiché blízkosti koně se v tobě probouzí jemná vzpomínka. Tvé fyzické tělo jemně připomíná svou schopnost tak hluboké přítomnosti. Tvůj nervový systém se uvolňuje. Rozpoznává alternativní cestu k orientaci ve světě, která přesahuje neustálé obavy.
a tvé hlubší já, tvá duše, jemně připomíná, že nebylo určeno k tomu, aby bylo uvězněno v neustále aktivní mysli. Tato vrozená moudrost je důvodem, proč starověké kultury po celém světě uctívaly koně jako skutečně posvátné bytosti. Jejich význam přesahoval pouhou praktičnost. Sloužily jako hluboké mentorky. Byly to všudy přítomné, dechové lekce, které osvětlovaly zásadní pravdu, kterou lidská civilizace neustále riskovala přehlédnout. Teď, jak Casey předvídal, jsme k nim opět přitahováni. Není to kvůli nějakému vnějšímu příkazu nebo náboženskému imperativu, ale spíše z hlubokého vrozeného pochopení, že to, co nabízejí, je přesně to, co potřebujeme. Toužíme znovu objevit, jak skutečně cítit, existovat v přítomném okamžiku a spoléhat se na vrozenou moudrost našeho těla, místo abychom jen žili v příběhech vytvořených našimi myšlenkami. Koně nás lákají domů k vrozené moudrosti, kterou jsme kdysi přehlíželi, vedou nás zpět k bezproblémové směsi instinktu a vědomí, k cestě k tomu, abychom se stali skutečně celistvými. Pokud cítíte toto přitažlivost, i když jste se nikdy fyzicky nespojili s koněm, je to proto, že vnitřní část vás uznává tuto dávnou moudrost. Jsi mnohem víc než jen intelekt. Zahrnujete tělo, pocit, intuici a ducha. A tito koně jsou přítomni, aby nás znovu naučili přijímat všechny tyto aspekty současně. Tato předpověď se však nenaplnila hned. Místo toho se postupně rozvíjel, téměř nepozorovaně, podobně jako semena zasetá hluboko do země, která trvala mnoho desetiletí, než konečně vyrostla a vyrostla. První známky se začaly objevovat kolem 60. let. Tehdy začali evropští terapeuti, zejména v Německu a Skandinávii, pozorovat neobvyklý jev. Mladí pacienti s dětskou mozkovou obrnou a dalšími nervovými poruchami vykazovali výrazné zlepšení po pobytu s koňmi. Stačilo být blízko, dotýkat se nebo chodit vedle nich. Důvod byl neznámý. Současní lékaři byli zmatení. Jak může zvíře dosáhnout výsledků přesahujících tradiční fyzioterapii? To odporovalo současnému lékařskému chápání. Přesto byly pozitivní účinky nepopiratelně přítomné. Děti, které nebyly schopné chodit samostatně, začaly navazovat rovnováhu. Atrofované svaly začaly projevovat známky reakce. Probíhal nevysvětlitelný proces, který byl mimo současné vědecké chápání. Tito pragmatičtí terapeuti však pokračovali ve svém úsilí, i když jim chybělo úplné porozumění. Nazvali ji hypoterapií, využívající pohyb koně jako terapeutický nástroj. Formální odůvodnění bylo mechanické. Pohyb kroku koně napodoboval lidskou chůzi, čímž zapojoval a stimuloval svaly těla. Ačkoliv to na první pohled dávalo smysl, nedokázalo to plně zahrnout všechny aspekty tohoto jevu. Nezohlednila hluboké emoční zlepšení, která byla pozorována i u dětí, například proč se staly klidnějšími, sebevědomějšími a lépe propojenými, nebo proč psychologické přínosy často převažovaly nad fyzickými. O desetiletí později, když přišla 90. léta, začalo nabírat na síle nové hnutí – koňská terapie pro duševní zdraví. Váleční veteráni vracející se z Vietnamu a Perského zálivu, nesoucí hluboká traumata, která tradiční terapeutické metody nedokázaly zmírnit, nacházeli nevysvětlitelný pocit úlevy při práci s koňmi. V důsledku toho se na farmách po celých Spojených státech začaly objevovat specializované programy. Muži trpící nespavostí, opakujícími se flashbacky a odporem k davům nacházeli útěchu v klidném prostředí stodoly. Přesto zůstávala většinou na okraji, vnímána jako alternativní přístup. Většina odborníků na duševní zdraví to považovala za spíše nekonvenční. Pak, s příchodem 2000 let, začal exponenciální růst epidemie autismu. Rodiny, zoufalé,
Hledali jakýkoliv způsob, jak pomoci svým dětem navázat kontakt s okolím. Brzy si uvědomili, že koně mohou zapojit autistické děti způsoby, které lidé prostě nedokážou. Děti, které se vyhýbaly očnímu kontaktu s ostatními, se dívaly přímo do očí koní. Děti citlivé na lidský dotek hladily koně celé hodiny. Neverbální děti začaly poprvé mluvit v přítomnosti zvířat. Rodiče tyto příběhy sdíleli online. Začaly se šířit klipy. Poté došlo ke změně v kolektivním veřejném povědomí. Vyvinula se dál než jen jako excentrická alternativní terapie. Bylo to něco skutečného a ověřitelného, účinného, když jiné přístupy selhaly. Skutečný zlom však nastal až po roce 2020. Pandemie hluboce narušila globální psychologickou pohodu. Samota, strach, bezcílnost. Tyto faktory společně vyvolaly globální krizi duševního zdraví. Lidé se cítili izolovanější, úzkostnější a sklíčenější než kdy dřív. Když byly systémy duševního zdraví zahlceny rostoucí poptávkou, právě v tomto okamžiku se koně dostaly do kolektivního vědomí. Najednou se programy nabízející koňskou terapii ocitly v potížích, aby vyhověly rostoucímu zájmu. Duchovní retreaty zahrnující koně začaly vznikat všude. Online tvůrci sdíleli své hluboké osobní cesty a transformační okamžiky, které zažili s těmito nádhernými tvory. Dokumenty zaměřené na koně získaly obrovskou popularitu online. Jedinci, kteří dříve neprojevovali žádnou zvláštní náklonnost ke zvířatům, nyní cítili nevysvětlitelnou touhu se s nimi spojit. Začaly se objevovat studie zkoumající elektromagnetická pole vyzařovaná koňmi. Byl také zahájen výzkum jejich pozoruhodné schopnosti pomáhat regulovat lidský nervový systém. Podrobné analýzy se zaměřovaly na jejich vrozenou schopnost rozpoznávat jemné emocionální signály. A s každým novým vědeckým poznatkem bylo to, čemu praktikující dlouho rozuměli díky praktické zkušenosti, nyní objektivně potvrzováno. Koně skutečně disponují mimořádnými vrozenými schopnostmi, které zpochybňují naše konvenční, materialistické chápání světa. Počáteční jemné náznaky, poprvé opatrně pozorované v 60. letech, se mezitím rozvinuly v významný jev. A když sledujeme historickou cestu od průkopnických snah v terapii asistované koňmi až po její široké celosvětové rozšíření dnes, je jasné, že tento vývoj nebyl náhodný. Spíše to byl postupný, rozvíjející se postup. Změna postupně nabírala na síle. To se odehrávalo přesně tak, jak to často bývá u starověkých předpovědí. Postupný vývoj a náhlé uvědomění si, že svět kolem nás byl nevratně změněn. Casey tuto kompletní trajektorii vnímal téměř před 100 lety. Chápal, že její rozvinutí nebude okamžité, že bude potřeba několik generací, aby lidstvo dosáhlo připravenosti, a že nejprve budeme muset čelit kritickému okamžiku, než nakonec poslechneme moudrost, kterou se koně neustále snažili předat. A možná jste sami vycítili tuto proměnu poblíž? Vzpomínáte si na někoho, jehož existence byla v poslední době hluboce proměněna díky jejich spojení s koňmi? Podělte se o své názory níže. Koňští společníci se stávají hlubokými duchovními mentory naší současné éry. Uvědomuji si, že pro některé lidi se toto tvrzení může zdát přehnané. Duchovní mentoři? Nejsou koně prostě vnímaví, cítící tvorové? Proč povyšovat jejich roli na tak mystickou úroveň? Dovolte mi objasnit důvody. Za posledních 50 let se pomalu začal projevovat jemný, ale celosvětový fenomén. Po celém světě začali jednotlivci, mnozí bez předchozího spojení s duchovními praktikami nebo dokonce s koňmi, sdílet hluboce transformační setkání, která lze popsat jen jako hluboce duchovní. Nemluvíme zde o terapeutických intervencích ani o kvantifikovatelných psychologických zlepšeních, spíše diskutujeme o skutečném duchovním probuzení.
Tyto zážitky často zahrnují koně zjevující se v lidských snech těsně před významnými skutečnými setkáními, nebo koně, kteří předávají poznatky nikoli mluveným jazykem, ale jako přímé porozumění, které se objevuje v vědomí člověka. Někteří popisují koně jako brány k rozšířeným stavům vědomí. V reakci na tyto jevy vznikají zcela nové duchovní komunity. Dnes existují jedinci známí jako koňští komunikátoři, kteří tvrdí, že dokážou předávat vrozenou moudrost koní. Konají se workshopy aktivace koní, kde účastníci meditují spolu s koňmi s cílem probudit spící energetické kódy uvnitř sebe. Dále se konají šamanské retreaty, kde jsou koně uctíváni jako osvícení pánové v fyzické podobě. Tyto myšlenky vám mohou připadat dost neobvyklé. Možná cítíte určitou skepsi. Přesto vás zvu, abyste se na chvíli zastavili a jednoduše se zamysleli. Co způsobuje tyto současné události? Jak je možné, že nespočet lidí se samostatně setkává s podobnými jevy? A proč jsou koně ze všech tvorů obzvlášť zapojení? Vysvětlení spočívá v pojmu vibrační frekvence. V současném duchovním chápání je veškerá existence formou vibrace. Každá živá bytost, každý pocit a každá myšlenka má specifickou vibrační rychlost. Naopak, frekvence moderních lidských zkušeností, poznamenaná napětím, obavami a odtažitostí, je výrazně tlumená. Koně svou povahou rezonují na zvýšené vibrační úrovni. Nejsou zatíženi dědičnými emocionálními ranami. Nemají žádný přehnaný pocit vlastní důležitosti. Nedrží se předem daných narativů týkajících se své identity. Jejich existence je čistě přítomná. Tento základní stav čisté přítomnosti vyzařuje frekvenci, ke které se lidé většinou odpojili. V blízkosti koňského společníka vaše osobní frekvence instinktivně stoupá a sladí se s jejich. K tomu nedochází z úmyslného terapeutického úsilí ze strany koně, ale jako důsledek základních vibračních principů. Když se vyšší a nižší frekvence vzájemně ovlivňují, vyšší přirozeně ovlivňuje nižší frekvence, aby se zvýšily. Jak se vaše vibrační frekvence zvyšuje, začínají se projevovat hluboké změny. Začínáte vnímat porozumění, která přesahují běžné racionální myšlení. Cítíte souvislosti, které unikají racionálnímu vysvětlení. Oslovujete části sebe sama, které spaly pod vrstvami společenských očekávání. Koně to nedělají vědomě. Jejich povaha je prostě existovat. Přesto je výsledek hluboce transformační. Proto mnoho lidí charakterizuje své interakce s koňmi jako duchovní, protože se v nich něco zásadního mění. Vnitřní dveře se otevřou a na druhé straně čeká verze tebe, na kterou si zapomněl, že existuje. Já úplnější, hlubší, propojené, plně živé. A právě zde se tento vhled skutečně prohlubuje. Některé starověké duchovní tradice tuto pravdu dlouho chápaly. Indiánští šamani považovali koně za posvátné léčivé duchy, bytosti přinášející léčení nejen jednotlivcům, ale celým komunitám. Když kmenová skupina postihla duchovní nemoc, prováděla obřady s koňmi, aby obnovila harmonii. Sufijští mystici začleňovali koně do svých praktik božské přítomnosti. Věřilo se, že jízda na koni v meditačním stavu nabízí přímé spojení s boží vůlí, protože kůň se plně poddává přítomnému okamžiku. Keltští druidové také prováděli rituály s bílými koňmi, aby otevřeli průchody mezi říšemi, přičemž věděli, že koně mohou vnímat za fyzickým závojem. Veškeré toto poznání bylo ztraceno během staletí materiálního racionalismu. Nicméně se nyní znovu objevuje, ne jako zastaralá pověra, ale jako žitá pravda, potvrzovaná tisíci současně. Koně byli vždy duchovními průvodci. Prostě jsme přestali poslouchat. Casey, vidíc budoucnost, chápal, že přijde čas, kdy budeme muset znovu naslouchat, kdy naše duchovní přežití bude záviset na vzpomínce na to dávné spojení. Ten čas je teď. Žijeme v době zrychleného probuzení,
kdy více jednotlivců zpochybňuje sdílenou realitu, hledá smysl za materialismem a cítí, že se odehrává něco většího. V rámci tohoto rozvíjejícího se kolektivního vědomí stojí koně jako bezchybní mentoři. Nenabízejí žádná hotová řešení, ale spíše odhalují cestu k objevování pravd hluboko ve vás. Duchovní osvícení není to, co zaručují. Místo toho vás učí umění být přítomný a právě tato přítomnost tvoří pravou cestu. Nepřišli tě zachraňovat. Jejich lekce je, že jsi nikdy nepotřeboval spásu. Prostě jste se museli probudit. A jak stále více lidí tato setkání přijímá, dochází k proměně ve sdíleném lidském vědomí. Obnovuje se hluboké pouto, nejen s koňmi, ale s celým přírodním světem a samotnou existencí. Tato nádherná stvoření jsou počátečními průvodci této rozvíjející se epochy, přesto nejsou jedinými učiteli. Otevírají cestu pro mnohem velkolepější vývoj, znovu získání lidského místa v složité tapisérii života. Ne jako ti, kdo vládnou nebo uchopují, ale jako vědomí přispěvatelé k posvátnému rytmu, který vždy pokračoval. Pouze jsme ztratili pořadí pohybů a koně, vždy neochvějní ve své trpělivosti, jsou tu, aby nás opět vedli. Takže se nyní zamysleme nad tím, co má skutečný význam. Zvažte hluboké důsledky, které to má pro každého z nás a vlastně i pro samotnou trajektorii lidstva. Caseyho prozíravost ohledně koní totiž sahá daleko za samotná zvířata. Mluví o naší vlastní podstatě. Zabývá se samotnou podstatou lidské zkušenosti, kterou nyní formujeme. Ocitáme se na rozhodujícím bodě. Jeden směr láká s neomezeným technologickým pokrokem, zahrnujícím umělou inteligenci, pohlcující virtuální reality, přímé neuronové integrace a úplné spojení lidí a strojů. To slibuje překonat naše vrozené biologické limity, nabídnout věčný život ve virtuálních říších a orchestrovat každý aspekt bytí prostřednictvím složité výpočetní logiky. Naopak, alternativa nás zve zpět ke kořenům, hlubokému znovu zapojení do přírody, přijetí našeho vrozeného fyzického porozumění, pěstování emocionální hloubky a vědomé přítomnosti v přítomném okamžiku. Nabízí možnost vzpomenout si na naše pravé já dřív, než naše paměť vybledne. V tomto kontextu koně symbolizují tuto alternativní cestu. Nestojí proti technologickému pokroku ani neprosazují návrat k jednodušší minulosti. Spíše slouží jako jemné podněty, že určité typy moudrosti leží mimo dosah strojů. Některé vazby vzdorují algoritmické replikaci a určité procesy obnovy zůstávají nepřístupné výpočetní analýze. Lidský duch, když je vychováván koňmi, odhaluje svou jedinečnou povahu. Stává se více integrovaným, více uvědomělým, schopným orientovat se v komplexnosti, aniž by ztratil sám sebe, a lépe připraveným na moudrá rozhodnutí v stále zmatenějším světě. Zde leží pravda, která se málokdy říká. Technologie tiše snižuje naši lidskost. Ne proto, že by technologie byla vadná, ale protože ji používáme k tomu, abychom se vyhnuli neklidu, unikli pocitům, přesouvali myšlení a nahrazovali autentická pouta digitálními ozvěnami. Riskujeme, že se staneme emocionálně otupělými automaty. Přesto jsou koně bytosti, které odolávají veškeré přetvářce, vyžadují plnou přítomnost a nelze je oklamat zdáním, dokonalým protijedem. Nutí nás být upřímní. A lidskost, která je neustále vedena k opravdové přítomnosti, se začíná měnit. Rodiče, kteří berou své děti na koňskou terapii, si často všimnou něčeho hlubokého. Po několika sezeních nejsou děti jen klidnější, ale jsou autentičtější. Odkládají své sociální masky, vyjadřují to, co skutečně cítí. Znovu objevují své základní já. A když to rodiče pozorují, začínají přemýšlet a ptají se sami sebe, zda také takové spojení nepotřebují. Zkušení profesionálové, kteří navštěvují kurzy vedení spolu s koňmi, se vracejí do svých pracovišť pozoruhodně změnění.
Povrchní diskuze jsou pro ně naprosto nesnesitelné. Shromáždění ovládaná mocenskými hrami a jemným vlivem se stávají hluboce nepříjemnými. Začínají vést s hlubokou upřímností a brzy si uvědomí, že tento přístup přináší lepší výsledky. Bývalí vojáci, kteří bojují s posttraumatickou stresovou poruchou a nacházejí útěchu u koní, dosahují víc než jen překonání svého traumatu. Vyvíjejí se v vášnivé zastánce druhých, iniciují podpůrné iniciativy, podávají ruku spolubojovníkům z bývalé armády. Cesta jednotlivce ke zdraví často inspiruje mnoho dalších zářivým příslibem vlastního uzdravení. Cítíte jemné rozšiřování tohoto vlivu. Nejde o strukturovanou kampaň ani organizované hnutí. Spíše je to přirozeně se rozvíjející proud. Každý jedinec, jehož život je přetvořen jejich spojením s koňmi, působí jako klíčová síla pro další hluboké změny. Jak se tento jemný proud rozšiřuje, jemně mění kulturní normy, mění základní hodnoty a redefinuje to, co je skutečně důležité. Naše společné chápání úspěchu začíná nabývat nového významu. Úspěch už není měřen pouze bohatstvím a společenským postavením. Místo toho začíná zahrnovat pocit vnitřního klidu, autentických vztahů a laskavého vlivu na svět. Jednotlivci začínají přijímat nové směry. To jsou rozhodnutí, která by v minulosti byla považována za naprosto nemyslitelná. Odstupují od stálého zaměstnání, mění celý svůj život a cení si vnitřního klidu více než sbírání majetku. Abychom však skutečně pochopili hloubku této změny, stačí se zaměřit na osobní pohodu jen prvním krokem. Je nezbytné vést a připravit svou mysl na tuto hlubokou cestu. To znamená jemně resetovat dlouhodobé návyky a pěstovat nové nervové dráhy, které přirozeně podporují tento vyvíjející se způsob existence. Právě z těchto důvodů jsem navrhl kvantovou myšlenkovou výzvu, 21denní zážitek, během kterého budete jemně přehodnotit svou energetickou a mentální rezonanci prostřednictvím každodenních praktik vděčnosti a povyšování své vnitřní vibrace. Neboť nestačí pouze rozumem pochopit hluboké lekce, které sdílely starověké moudrosti a osvícené bytosti. Jste zváni, abyste tyto pravdy hluboce vtělili, plně je žili a vtkali je do samotné podstaty vaší nenucené, nové reality. Během těchto 3 týdnů budete vedeni praktickými metodami, jak jemně proměnit své vnitřní uvědomění a harmonicky rezonovat s nově vznikajícími frekvencemi této nové, rozvíjející se éry. První účastníci již hlásí pozoruhodné synchronicity, nové příležitosti a uzdravení osobních vztahů. Jste připraveni na svou hlubokou proměnu? Relevantní odkaz je v prvním připnutém komentáři. Tady je vize budoucnosti, kterou Casey vnímal. Lidstvo rozdělené ne geograficky, ale vědomně. Na jedné straně se lidé stále více proplétají se stroji, žijí v simulovaných realitách, ztrácejí kontakt se svým tělem, přírodou a duší. Na druhé straně se lidé znovu spojují s předkovskou moudrostí, žijí v harmonii se zemí, rozvíjejí přirozené psychické schopnosti a rozšiřují vědomí. A koně jsou silnými ukazateli tohoto rozdělení. Ti, kdo reagují na volání koní, volí druhou cestu, potvrzují organickou evoluci, důvěřují větší moudrosti přírody více než té v laboratořích. To neznamená odmítnout veškerou technologii. Místo toho to znamená používat technologie uvědomělé, aniž bychom jim dovolili, aby nás ovládli. Tato cesta zahrnuje spojení nejlepších aspektů lidské vynalézavosti s hlubokými poznatky o přírodním světě. Budoucnost postavená na takové syntéze ostře kontrastuje s čistě technologickou vizí, která je často prezentována. Představte si zítřek, kde městské krajiny budou pokojně koexistovat s okolními lesy, kde lékařské postupy spojují sofistikované pokroky s přístupy k energetickému obnovení, kde učení rozvíjí všímavé uvědomění k
kromě analytických dovedností, kde se prosperita měří podle zdraví celé komunity, nikoli pouze podle ekonomického výstupu. Možná se tato vize může zdát idealistická. Přesto každá ideální společnost vzniká, když jednotlivci začínají činit alternativní rozhodnutí. A tato hluboká změna ve volbě se odehrává právě teď. Jednotlivec po jedinci, s každým dalším dnem. Uprostřed těchto rozvíjejících se rozhodnutí stojí koně, tiší, vytrvalí a silní. Symbolizují rozcházející se cesty před námi. Přitáhnete se k umělým konstrukcím nebo k opravdovým prožitkům. Vkládáte svou víru do technologií nebo do samotné podstaty života. Zvolíte pevné příkazy nebo autentická pouta. Trajektorie lidstva nebude určována vládními představiteli ani korporátními subjekty. Místo toho bude formován nesčetnými osobními rozhodnutími, která budou odrážet ta zde představená. A Casey předvídal, že koně nám umožní učinit správné rozhodnutí právě v ten správný okamžik. Okamžik, který je právě tu. Ačkoliv jsme dospěli k závěru, v podstatě jde jen o začátek. Neboť neaplikované poznatky zůstávají jen zdrojem zábavy. Pokud jste s námi prošli až sem, není to jen ze zvědavosti ohledně proroctví. Spíše je to proto, že vnitřní část vás vnímá jeho autentičnost. Samozřejmě nyní chcete pochopit, jak se zapojit. Jak se můžete spojit s tímto silným prorockým proudem, který Casey pozoroval a který se právě odehrává? Povzbudivou zprávou je, že vlastnictví farmy nebo koní není podmínkou pro toto spojení. Tato specifická energie přesahuje pouhou fyzickou blízkost těchto tvorů. Rezonuje na určité frekvenci, přístupné mnoha způsoby. Pokud jste nikdy nezažili skutečný kontakt s koňmi, zvažte jeho zkoumání. Účelem není jezdit na koni, ale jednoduše sdílet prostor a přítomnost s nimi. Mnoho koňských terapeutických center, holistických farem a útočišť nabízí vědomé interakční sezení, která vám umožní jednoduše sdílet chvíle s koňmi bez jakéhokoliv konkrétního cíle nebo tlaku na výkon. V těchto chvílích si vypěstujte úplný pocit přítomnosti. Nastavte si telefon na tichý režim. Uvolněte se od přemýšlení. Spojte se svým fyzickým já. Staňte se vnímat své dýchání. Všímejte si, jak se kůň pohybuje, jak vdechuje a vydechuje a jak vás pozoruje. Dovol mu vnímat tvou pravou podstatu. Nechte to odhalit to, co potřebujete pochopit. Nenuďte žádný výsledek. Koně nereagují na namáhavé úsilí. Spojují se spíše s autentičností. A když se úplně uvolníte, pustíte potřebu mít situaci pod kontrolou a prostě s ní existujete. Něco se změní. Otevírá se nová cesta. Tuto změnu vnímáš. A ten pocit s tebou zůstává, pokračuje ve svém jemném vlivu ještě mnoho dní poté. Pokud pro vás teď není možný přímý přístup ke koním, zapojte se do toho na energetické úrovni. Vytvořte jednoduchý meditační rituál. Sedněte si pohodlně. Jemně zavři oči. Několikrát pomalu zhluboka dýchej. Pak si představte koně ve své mysli. Jeho vzhled nevyžaduje složité detaily, pouze jeho podstatu, jeho vibrační energii. Představte si, že k vám tento kůň přichází, přikládá hlavu k vašemu srdci a dýchá v rytmu s vámi. Cítím jeho uklidňující teplo, jeho klidnou sílu, jeho absolutní nehybnost. Zůstaňte v těchto mentálních obrazech asi 10 nebo 15 minut. Vyhněte se nuceným vhledům. Místo toho buďte prostě přítomní s okolní energií. Pravidelná praxe odhalí změny, větší klid, silnější vnitřní jádro a snížený emoční impuls. To je frekvence u koní, která tě ovlivňuje byť vzdáleně. Pokud vám koně nabídli hluboký zážitek, podělte se o něj. Zveřejněte to online nebo to zaznamenejte písemně. Nezdílejte se pro propagaci, ale abyste zasadili semínka. Váš příběh může být přesně tím, co dnes někdo potřebuje zažít. Může to být jemný impuls, který potřebují k vytvoření svého jedinečného pouta.
Proroctví se rozšiřuje skrze příběhy, osobní svědectví, skrze běžné lidi odhalující výjimečné zážitky. Hrajete v tom roli i vy. Koně jsou vstupní cestou, ale ne konečným koncem cesty. Hlubší moudrost je znovu spojení se všemi živými bytostmi. Proto choďte bosí po trávě, objímejte stromy, pozorujte ptáky a cítíte vítr. Každý vědomý čin posiluje most. Koně nám pomáhají při obnově. Caseyho proroctví nebylo jen předpovědí, ale hlubokým pozváním. Považujte to za jemné pozvání k znovu objevení našeho autentického já, k opětovnému sladění se základní podstatou života a k volbě skutečné zkušenosti místo pouhé imitace. Mezitím koně se svou tichou trpělivostí, hlubokou silou a neochvějnou přítomností stále čekají. Nenabízejí žádnou kritiku, žádnou naléhavost, ale spíše tu samou nadčasovou stálost, kterou vždy stělesňovali, připraveni vést nás k naší skutečné příslušnosti, kdykoliv jsme připraveni vyslyšet jejich výzvu. Podstatnou otázkou nyní není, zda se starověké předpověď odehrává. To se zdá být jasné. Skutečná otázka je naopak, zda se zapojíte, zda na toto volání odpovíte, zda dovolíte, aby toto hluboké znovuspojení nejen přetvořilo vaši individuální existenci, ale také přispělo ke společnému probuzení, které tento svět tak hluboce vyžaduje. Casey totiž nepředstavoval jen návrat těchto majestátních zvířat. Předvídal znovu probuzení samotného lidstva. A každý jednotlivec, který si s koňmi vytvoří pouto, ať už fyzicky, energeticky nebo duchovně, přispívá jiskrou osvícení k tomuto velkému probuzení. Do tohoto bodu jste se dostali ne náhodou, ani jste tato slova neslyšeli náhodou. Něco hluboko v tobě rezonuje s touto hlubokou pravdou. A teď víš, jaké kroky podniknout.